Takže zdravíčko, dáma pánové, já vás vítám u další epizody ze hry F1 23 z kariéry Romana Staňka. Jak můžete vidět, čeká nás velká cena Singapuru, jedna z mých nejoblíbenějších tratí. A stejně jak v Monaku, tak na tyhle trati bývám často velmi, velmi rychlý, takže očekávám vysoké příčky. Každopádně první ne, nás čekají nějaký... Ne, tak upgradey ne, máme nějaký rozdělaný. Máme dva, ale vypadá to, že jenom... Že nebude žádný výkonnostní. A taky pokud se nepletu, tak minulé epizody, to jsem teda nedával do toho, ale... On je tady napsaný, ale upozorňoval mě inženýr, že se chystají nějaké změny v pravidel. Tak ještě nevím nějak konkrétní, ale to se teprve dozvíme. Já myslím, že to nás bude právě čekat, jak vstoupíme do víkendu. No, takže teď asi můžeme posunout čas, ten není potřeba na nic čekat. Sně další podíky, super, můžeme si podívat si něco, i když ne, já myslím, že bychom měli spíš pošetřit a spíš upgradeovat na další sezónu. A myslím, že není potřeba, abychom na ně čekali a můžeme jít rovnou do toho. Jak můžete vidět, čeká nás mokrý trénink, tak uvidíme. Často tady tyto informace bývají trochu falešný. Ono se déšť jako objeví, ale buď jenom na začátku nebo na konci, ale samozřejmě může pršet po celý trénink. Uvidíme, jak to ovlivní naše programy. A tady teda nic není, takže ještě se nám to nepotvrdilo. Změny pravidel. Ale i tak body budeme šetřit a myslím, že už do letošního vozu investovat nebudeme. Tréninky jsou za námi a můžete vidět, že máme poměrně vysoké množství bodů, avšak jak jsem říkal, investovat už nehodlám v letošní sezóně, jenom na upgrady teda na další sezónu. Je tady nepotřebné informace, kolik nás zbývá? No, už jenom 5 závodů dokonce, takže teď Singapur a potom nás čeká Japonsko a pak se přesuneme na druhou část zeměkoule. Každopádně teď nás čeká kvalifikace. Máme tady první pokus kvalifikaci. Relativně solidní kolo. Doposud. Karel Sainz momentálně nejrychlejší kolo. A pro Romana je to zatím čtvrtá pozice. Ale jsem teda sekundu dole, ztrácí sekundu na Norise. No není to ideální, upřímně čekal jsem kapánek víc. Máme tady závěr kvalifikace, spadl jsem až na 18. pozici, ale máme obrovské zlepšení. Těsně, o celou sekundu se zlepšujeme. Kde to bude v cíli? Neviděl jsem pozici, zlepšili jsme se dostatečně. Čtvrté místo, tak to je. Wow, tak to jsem nečekal, sice teda zlepšil jsem se o celou sekundu, ale hned to první kolo mi přišlo dostatečně dobrý, ale očividně nebylo a čtvrté místo, wow. Jsem před Verstappenem. Qualifying wrapped up, we now have our grid line up for the big race tomorrow. Be sure to join us then for what will no doubt be a fantastic race. Norris opět předvádí svůj talent. A znovu překonává Hamiltona i v kvalifikaci a tentokrát dost výrazně. A stejně jako v realitě, tak Red Bull se trápí v Singapuru. Verstappen až pátý startuje za mnou, stejně taky Perez a oba dva McLareny. A stejně taky Lewis Hamilton, wow. No jako byl jsem v 18. a když jsem čekal v boxech, tak byl jsem kolem 13. místa. A myslel jsem si, tyjo, že třeba by to mohlo být jako při nejlepším 8. 9. místo. Ale vytáhlo se naprosto šokující kolo v mém podání a nakonec je to z toho brilantní čtvrtá pozice na startu. It's the Singapore Grand Prix where Sebastian Vettel has the most wins here with 5. Who will be lifting the trophy today here at the Marina Bay Circuit? It's time to take a look at our starting grid for today's race.
Charles Leclerc lines up on pole position, and Lando Norris lines up alongside. Looking down the rest of the grid, we have Sainz, Verstappen, Hamilton, Oscar Piastri, Perez, Bottas, Fernando Alonso, Gasly, Tsunoda, Ricciardo, Stroll, Albon, Ocon, Joe, Magnussen, Hülkenberg, and Logan Sargeant. It's almost time for the lights to go out, so let's head down to the track where preparations are underway. And joining me again for the race today, Natalie Pinkham. We should talk about Williams. What do you make of their performance so far this season? Well, the atmosphere within the team seems very positive at the moment. Everyone seems like they're in great spirits and having a lot of fun doing what they do. And that has definitely contributed to the performances we've seen. Okay, we've got that relief of having points on the board finally. So let's keep that form up and get another top 10 finish today, please. Jak jste mohli vidět, Logan Sargeant opět startuje poslední a já si myslím, že to je další hřebík do jeho rakve. Já si myslím, že po této sezóně už ho na gridu Formule 1 neuvidíme. Každopádně teď čas se podívat na závod, a tedy na závodní strategii. 10 kol na softech, pak dojet závod na mediumkách. Jak to vidí ostatní? No je to dost promíchaný tady. Sargeant to přehodil, já si myslím, tady je undercut velmi silný, já si myslím, že právě softy by mohly být klíčové. A to se nejsi myslí Norris a právě na tyhle trati dobře, je tady místo pár zatáček, je tady rovinka, takže předjíždění je zde mnohem jednodušší, než to bývalo dříve. Každopádně tak si myslím, že víme, když se tady jde pro undercut, tak je velmi silný a já myslím, že toho jsme schopni využít. Takže si tady dejme, jo, to jedno kolo navíc a můžeme jít do toho. Okay, so let's go through all the gears if you can. We need to make sure the engagement is okay before the start. We're going to want to put some temperature into the tyres and brakes. We need to keep the engine cool though, so don't go too high with the revs. Blížíme se na startovní rošt. Podmaští kolo je za námi. Přední pneumatiky nejsou úplně ideálně zahřáty, ale myslím, že to by nemusel být takový problém. Tak, zadní jsou zahřáty výborně. Výborně. Superb parking there, mate. Let's make sure we get the edge on the surrounding drivers as the lights go out. To jsme mohli využít toho, že mám měkčí pneumatiky na startu. The start sequence will begin as soon as the grid is formed. Be ready with the clutch. Světla zasly velmi brzo. A využívám toho, že mám měkčí pneumatiky. Ale využívá toho i Lando Norris. Carlos Sainz se vzdal velmi rychle. No, uvidíme se schopni se držet jestli přede mnou, ale taky ubránit Sainz za mnou. Teď mám dobrou rychlost, ale tady ještě není příležitost útočit. Každopádně Sainz útočí zpátky. Ne, tohle jsem si ubránil. Tady se ještě jenom můžeme podívat na start závodu. Pro mě to byl dost solidní odpich, nebyl úplně nejlepší, ale potom jsem nabral velmi vysokou rychlost a byl jsem schopný se takhle jednoduše dostat přes Carlose Sainze. Před mnou se bojovalo velmi intenzivně, ale nakonec Leclerc si pozici uhlídal. Tady se můžeme podívat, jak vypadá ten start z pohledu Maxe Verstappena. Vidíte, že ten můj první odpich nebyl úplně ideální, ale Sainz tam byl zbržděn a do další zatáčky neměl dostatečný grip na pneumatikách. Tady Verstappen bojoval s Hamiltonem, ale no, já si myslím, jo, Verstappen se před Hamiltonem udržel. Wow, tady jsem udělal velkou chybu, ale vypadá to, že DRS jsem si udržel. Vůbec mi to nedrží najednou. My jsme přežívali zadní kola.
Ale hodnoty vypadají zatím v pořádku, nevím, proč mi to vůbec najednou nedrží. Uvidím, jak to bude dál pokračovat, ale teď jsme se ztratili z DRS, to bude problém v dalším kole. No, asi něco se děje, nevím proč, prostě vůbec mě nedrží zadní pneumatiky, nepřehřívají se. Vám můžu rovnou ukázat, ale vůbec to nedrží. Vidíte, 104, 105 stupňů, to není nic jako špatného, přehřívání to je až na, někde na úrovních 110. A já mám problémy se vůbec držet, jestli zatím, jak to vypadalo nádherně, těch první tři kola, tak najednou prostě jsem ztratil veškerý grip na zadních pneumatikách. A Verstappen je blízko, tohle nemá cenu bránit, ten jde přede mě. Nevím, co se děje, nemám absolutní tušení, proč jsou moje pneumatiky v tak katastrofálním stavu. Zatímco ostatní jedou, jako kdyby na ně vůbec nepůsobily ty pneumatiky, vypadá to, jako kdyby měli furt v prvním kole. Mám obrovský problémy, a nevidím, nevidím, ale nechápu proč, nechápu, co se děje. Teď útočí Alonso, možná to bych mohl uhlídat za sebou. Ne, nemám baterii, jak jsem se snažil si to uhlídat veškeré pozice, tak jsem si prostě vyžímal baterii a toto je naprosto katastrofální závod. To byl aspoň teda první jeho část. A můžete vidět, zadní pneumatiky jsou o celých 10% hůř než přední. Normálně by měly být zhruba kolem sebe ty hodnoty, ale nějakého mého nepochopitelného důvodu to tak není a zadní pneumatiky jsou na tom mnohem hůř než ty přední. A už mě dohání i Sergio Perez a já myslím, že za chvíli spadnu i na 8. pozici. A tady půjde Čeko přede mě. Možná nepůjde ještě. Půjde, půjde. Já ho nechám jet. Aspoň získám DRSko. No, uvidíme, jestli třeba i Piastri bude schopný mě dotáhnout. Piastri nás dohání na rozmezí téměř jedné sekundy, každopádně my míříme do boxu v tomto kole. Uvidíme, jestli budeme schopni něco vymáčknout v těch mediumkách, aspoň na začátku stintu. A budeme doufat, že nebude mít takové problémy, jak na softech. To bylo těsné, málem jsem to nedobrzdil. Před námi zatím jezdci bez pomalení v pitstopech. Možná Astona jsem trochu zpomalil. Myslím, že je tomu tak. Každopádně my jsme v pohodě. No a uvidíme, jak na tom budou tyhle pneumatiky. Poprně tady. A je to v pořádku. Další jezdci jsou v boxech, včetně Piastriho. Uvidíme, kolik času jsme byli schopni na něho najít, protože docela velké množství, protože Bottas je hned u něho 5 sekund, no tak to 3 sekundy jsme získali za to jedno kolo, to je velké množství času. Uvidíme, jestli bude schopný ještě na někoho udělat undercut. A můžete vidět, Hülkenberg momentálně brzdí Alonso a to dost výrazně, to mi může pomoct. Měl by se dostat do jeho DRSK, Alonso už útočí na Hülkenberga, to bude nebezpečné tady. A tady budeme zbrzděni oba dva. Tady není kudy. Toto je nemilé. Myslím si, že bych mohl předjet Pereze, který je momentálně v boxech. Já pokusím se
A Monza, ne. Je moc daleko. Tak, Hilkenberg zmizel, ale může se držet, ale tak tady dělá chybu. Pokud se před něho dostat. Zatímco Perez vyjíždí z boxu, tak dostává se před něho. A dostal se i přece Alonza. Alonso se přibližuje, já si kroju vnitřek, ale tady Alonso. Chtěl jsem říct, že nemá nárok, ale nakonec měl, ale i tak si to pokryju. Alonso opět útočí. A stejně jako v minulém kole nemá nárok. Perez hned číhá na svoji šanci a... No, tohle bude těžko ubránit. A Perez útočí na Alonza. Teď bojují a já bych toho mohl využít. A utéct jim z dosahu DRS. A myslím, že ještě ne. Každopádně jsou furt bok po boku. Ale co se ještě boje a já jsem jim byl schopný utéct. To jsou výborné zprávy. A uvidíme, si tyto pneumatiky zatím jsou na tom o dost líp než ty softy. A na rozdíl od nich zadní pneumatiky drží dost kvalitně. A nevím, čím to bylo, jestli mi prostě nesedly ty softy, nebo... A furt tam spolu bojí, to je překvapivé, že se Alonso tolik brání. Každopádně nevím, možná to bylo způsobeno tou mojí prvotní chybou, kterou jsem udělal. Ten můj první přetáčivý smyk, to byla moje chyba. Možná to by právě způsobilo, že se mi ty zadní pneumatiky mnohem víc poškodily. A proto jsem dělal další chyby zbytečné. Máme žluté vlajky. Někde se něco děje, to před námi. Nebo ne? Okay, clear. To je Alonso! Chudák Alonso! Ten byl docela na solidní příčce, ale... Bohužel opět. GP2 engine a Alonso končí v Singapuru. A Perez útočí a tentokrát já se budu bránit. Když Perez je velmi rychlý, ale já mu to jen tak lehce nedám. Tady si tu pozici chci udržet. Kam utočíš, Šeko? Tak to byl ten nejvíc zbytečný manévr, který jsem kdy viděl. Tam není šance, aby se dvě auta vlezly vedle sebe. Zbytečně se zpomalí a téměř došlo ke kontaktu. A Perez opět útočí, kryl si vnitřek. Toto bude ještě těsné. Já se vzdávat nehodlám. Perez mě málem natlačil do bariér, ale naštěstí jsme se tam vešli. Už úplně vypadá to, že už i Perez, tyjo, pneumatiky taky nejsou v ideálním stavu. Nemá tak závratnou rychlost, jakou měl před 4 koly. Tady je Perez blízko. Opět bude, máme 3 kola do konce. Tohle musím ubránit. Teď to bylo docela tvrdý, ale myslím, že ještě v rámci pravidel. Tam Čeko věděl, že se přede mě nedostane a radši to vzdal dřív. Ale teď bude nebezpečný. Mám dost baterie na bránění. Teď není tak blízko, jak v předešním kole. Ale i tak se pokusil útok. Ne, tady mu nenechám prostor. Perez opět útočí. Nechal jsem mu prostor, ale tentokrát neměl tak dobrou rychlost na tom výjezdu a opět se si pozici uhlídal, ale teď se to malem ztratil, musím se dávat pozor. Ty moje pneumatiky už taky začínají odcházet. Běžíme do posledního kola a Perez je na mě nalepený. Držet si vnitřek. Ne, tady je pozice moje. Ale už mi dochází baterie, obávám se, že tady už ho neobráním. A teď není tak blízko, toho bych možná mohl ještě využít. Půl sekundy, to mi stačí. Ještě si pošetřím baterie na tu poslední rovinku.
Leclerc vyhrává. Gratulace Leclercovi. Norris nakonec neměl šanci a Perez taky už šanci nemá. Tady je konec. Tohle už bych si měl uhlídat, pokud se neroztočím v poslední zatáčce. Ale jsem v pohodě a dojíždíme na krásné šesté pozici. Okay, pick up rubber and bring it home. Here's our winner pulling their Ferrari into Parc Fermé then. What a fantastic race. So, Natalie, what made the difference out there today? Well, they managed their tyres to absolute perfection. A tyre whisperer, in fact. And that is what set them apart. Ferrari are at it again. An excellent performance at today's Grand Prix. And they're certainly a team that know what they're doing out there. Let's see what effect this result has had on the drivers' standings. This result narrows the gap between our championship leader and the rest of the standings. So then, Natalie Pinkham, who would you rank as your driver of the day? Well, my driver of the day has to be Charles Leclerc. He was unstoppable out on track today, weaving through the competition with ease. Let's move on to the constructors. The lead at the top comes down after a strong weekend from the challenging pack. Been an absolutely wild weekend of Formula One action. Can't wait to see what's next. No a jak můžete vidět, na konci tady šestá pozice pro Romana Staňka. Já myslím, že naprostá spokojenost a beru to všema deseti. Jsem spocený až na prdeli a přestože jsem to restartoval čtvrtý, tak z šestým místem jsem spokojený. Ten první stint byl naprosto příšerný a díky bohu, že mě aspoň ty mediumka drželi nad vodou a nakonec tady šesté místo, není to taková pohroma, udržel jsem Perez za sebou a já si myslím, že toto je další velmi solidní závodní víkend pro Romana Staňka. Každopádně já doufám, že se vám díl líbil, pokud ano, můžete dát like, komentář nebo odběr. Pokud se vám díl nelíbil, můžete dát dislike a zase mě uslyšíte u další epizody. Mějte se a nazdar!